Ahoj, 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 tady dobrý David den. Aberle Já jsem David Aberle představím a vítám vám vás dneska u ukázku jenom z všech třetí let dnešního videa. Takže já jsem si udělal novej, dneska se to bude týkat jenom Shake of Fidget a Tanot. Tanot, to už jsem vám ukazoval, ale já prostě to šukáme a takový blbost. Mě to prostě tak, baví. Bylo. Já se snažím být tak, asi hodně mít videí prostě. Už mám dvě, že jsem dneska začal. A po dvou hodinách jsem se rozhodl udělat ještě jedno video. Takže teď vám představím válečníka 1, 2, 3, pipám hospodu, že se dívejte. O, no, dobře. Možná budu mít klíč, ale nevím. Dobře. Vyhnutí, dobře. Ty vole, kritik. To bylo dobré. Ty jo, ale furt dělá, furt to stejný. 12, 13, no. Dobře. Dobré, dáme arénu, jedenáctku. Dobrý, dobrý. Teď yes. Možná bude mít klíč. Yes. Jo, vyhrál jsem, dobrý. Oh shit, ještě mám hodně obliček. Tak, čekáme na arénu. Jdem na dvanáctka. Čtyřku se si udáme, to bude, bude dobré. Láska. Oh shit. To nevadí. Teď půjdu na můj účet. Na můj účet. Ne, láska ne, počkej. Nevím, jaký mám heslo, si nespomenu. Oh. To je těžké, úplně. Aha, už vím. No. Prostě dá. Pardon, to jsem se spletl. Já je to blbě. Ale to je jedno. Za minutku to počkáme. Ty slávy. Jak vidíte, první tady level je 80. Jak vidíte, tady s Mojžíškou za ani tři blbý. Doporučuju vám hrát za Lučešníky, protože oni jsou asi nejlepší. A kdo říká, že ne, nemá pravdu. 33, 32, 31, 29, jde mi. A to se síl. Je to 41, 32, Lukostres. Tak, to je lama, hospodu. Takovou lamu jsem nikdy neviděl. Jako 41, to je tak exkluzivní. Tajnu. Koliká ti jsou? 23 hedž. A level 8. A nevím, nejlepší Čech? Jak zautočím? A v soube. Oh, jedna rana, super. No, tak čtyřka, ale nevadí. Kde to je? Oh. Ty vole. To je Čech aspoň? No, ještě musím našetřit. Měl ještě 48 sekund, no. Ale mě by zajímalo. 1200 něco, o 10 minut, ale. Čuješ, jo? Nevadí. Nevadí, za chvilku jsem devítka, pak desítka je to. Andrea. Ty vole. To je pěkný Čech, taky. Jak říkám, není to nejhorší Čech. Tak. A přišel můj pomocník Martina Miroš. No, řekni nám tady něco. Mám to i YouTube. Je, dobrý den, no, to je hrusa, musela jsem dělat úlohu. Prosím. No, prosím, dáte mi aspoň nějaké odběry, nebo prostě, abych ty videa, to první se mi tak moc nepovedlo, ale dal jsem ho tam jenom tak, jako abyste viděli, že budu natáčet. Budu se jmenovat Davida Perle, bude to vždycky Čech ukázka a dávejte mi třeba to měla být jako nadávka, aby mi hlavně. Dělám to video pro vás, ani pro někoho jiného. Teď mi křeslo dát dolů, ale to je úplně ideální. No, takže pokud víte, po tím to budu mít hodně. To je malej. Tolik, nebo tak. Ty vole, on se mi ví. Dobře, já můžu. Dobré. Ukážu vám asi ještě Tanot, bodky nebo blbý, ale co klíč, asi jo, ukážu vám Tanot, takže to je dobré. Jo. Dobře, já, dobré, já už budu na bráchu. A o, ještě mám hodně hobiček. Já utratím, já musím do toho dát hobička, ty ne? Čapku, no. Nech toho, Martine, ale. Nic moc, ale Vydrž, dobré, to si koupím. Můj brácha je tady u mě, takže 14 minut. Takže, teď přejdem na Tanot, kouknu se 4 minuty. Ahoj. To byl můj brácha, vás no, zdraví, ale tady, vrátíme se zpět k videu. Dobře, takže. To byla jenom taková ukázka, no. Nevím co. Takže. Brácha 12, ale teď přestoupíme. Ale takže, pokud víme, Martin si dával o nejlepší věc dneška. Bohužel už není první. To nevadí, zítra tam může být lepší věc, třeba. Nevím. Teď zvýším moc, ale já si nepamatuji jako sílu a sílu. Já vám ukážu budiště, dobrý dělám to pro vás. Pěkně. Oj, ten bere, ty, on se kritický tam. Ne. Pohni to, ty vole, to je pomalý, ježiš. Já jsem bráchův asistent. Teď tady mám, myslím, prácu. No,
je to můj asistent, ale to neřešte. Jejda, to takže, je pomalý jak svině. Dobrodružství, už ty vole, to nechce čekat tak dlouho. Jejda, malko, to je svině. On už je 12. Mezi tím. Tajaj. Jak můžete vidět, toto je můj. Ano, lepka mezi 09. 30. Jsem vám chtěl ukázat, že tam jsem docela dobrý. 30. A teď vám ukážu. Přihlášení Alpa. Kurňa, zase píšu blbě. Teď nevím, jaký máme heslo. No, to je jedno, chtěl jsem vám ukázat, to je smůla. Dobré. Na to seru. A co bys na to říkal? No dobré. Ukážu vám něco jináčího. Gameplay. Vidíte, tady mám videa. Na... Já se jmenuji David Aberle. Kaliam. Ježiš, správce videí. To se mi moc líbilo. No, to je dobrý nápad, to jsem si nesprávce videí, ježiš. Kouknu se, 5 minut, ještě máme čas, ještě máme tak 5 minut. Tady mám Čech ukázka a tady mám Čech ukázka. Toto je asi to nejlepší video, nemáte odkaz. Jako, takže já vám to pustím. Zkusím tak, větší level. Jo. No, prostě. Tady 35. Ne, to blbost, to o život. Doufám, že to a tak tam mě rozmetla. Úplně. Takže úplně já se s váma rozloučím. Zítra další video. Mapa. Oh shit. Do pytle. Jejda. Hezký. Ještě 45, že jo? Ještě trošku, já ho dám. Nemám co dělat, tak jdu znovu do mapy. Zkoušet a zkoušet. Do pytle. Nevadí. Za den mu tady mám, dívejte. Už mám lepší brnění na tímto síla 9. Tady máte 4 postavy maximálně, ale toto mám nejlíp. Toto mám nejlepší lepka. To je jedno, dobré. Teď dáme dobrodružství, to už nemůžu vidět 5 z 5, ale práce. Vydělávám si... 1920, kdo by nevěděl, kolik to je, je to 1920. Boj, už nemůžu za 13 minut, jej, to mě štve. Stáje, jej, tady si to můžete koupit, pampočky, mám prachy. Ty vole, to nemám. Já mám osla, a tady tohoto. Jak můžete vidět, tak to nejde vidět, ale když jdu na Marťáska, tak já se kouknu, abych já nechcou přijít době. Toto bude asi naposled, takže Martásek. Kuňa, aha. Martásek, ježiši. Tak, dívejte, když dáme bratrstvo, lepka, mezeranu má 9, jej. Tak vidíte a můžeme ho vidět, toho poníka. Takže, kouknu ještě na shakes, takže já se s váma loučím a v dalším videu, naschledanou.